kde si hned ze startu dáme tady souboj o pevnost v držení Huronské konfederace. Máme jim co vracet za zlikvidování tady naší malé kolonie. Hlavně teda, že zbořili kožešníky, takže jsme do toho museli investovat hromadu nových peněz. No a pak samozřejmě tak budeme pokračovat v získávání monopolu na dovoz všelijakého toho matroše. Nevím teda, jestli z Jamajky vozíme něco zajímavého, podle mě vozíme akorát cukr. Zajímavý, tak jo. Ale měl by to být ten dobrý třtinovej, jehož nejlepší využití je v rumu teda. Ale tím se teď nebudeme rozptylovat, protože tady Huronská konfederace má pěkných pár nepěkných holohlavých, poloholohlavých indiánů. A já doufám, že tady z toho městečka tak uděláme solidní vojenskou základnu. Předěláme si děla na pěchotní, začneme verbovat regulární řadovku a všechny tyhle ty srandy, protože válka ještě zdaleka není za náma. A kdo ví, co by se na nás mohlo vyřítit. Plus jsem taky tak trošku jakože přemýšlel, občas se mi to totiž stane, že bych zaútočil na Francii, ale tam se ještě uvidí, jo, tam ještě si nejsem úplně jistý. A my jsme dostali tak krásně přes držku, dobrá, takže tady, aspoň můžeme se pořádně rozvinout, dokud do nás nenačaržujou, tak jsme v pohodě, jakmile do nás načaržujou, jízdu necháme v jedné té, tady dáme generála, no a 22. pěší, tak u toho mám podezření, že ho budeme muset rozpustit. Protože podle mě ho nedokážeme jakoby... Jdou po nás nebo nejdou po nás? Nevím, jestli po nás jdou nebo nejdou, zjistíme, ale vypadá to, že něco možná málo, jo. Posledně naběhli tak jako zvláštně, že s pár oddílama se na nás zvrhli. Hele, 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 hele. Hele, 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 hele. Výborně. A musíme si dát pozor, aby ty děla nesejmuli tady naši pěchotu. Sejměte prosím pěkně tady jízdu, abychom jim sebrali možnost manevrovat. Jo, minule jsme si způsobili... Můžete mi říct, proč učíte tady do lesa, jako? Dobrý, něco málo jsme trefili, krása. Něco málo jsme trefili a přemýšlím. Tak, jsem zvědavý, zkusíme to. Zkusíme s ním něco vymyslet. Paráda. Zastavte palbu, dejte palbu, střílejte podle uvažení, jak to tady vypadá. Je to jsou jízdní kmenoví střelci, aha. Tak, hoši, zkuste tady tohle vyřešit, protože aktuálně máme docela problém. Tak. Nice. Tady to postupně nabíhá, skvělý. No, mě úplně fascinuje,
Mě úplně fascinuje, jak tady borci jedou bomby, že jo? Nebo jak teda pomalu se všichni přesouvají. Hoši, naměřte tady, jak to tady vypadá. Nasaďte bajonety. Výborně. Jo, ti kmenoví střelci to nevydrží. Tady už to vypadá taky dobře. Jo, zastavit palbu, rozjet palbu. Tak, krása. Troška toho manevrování. Jakmile budeme mít střelbu po řadách, tak to bude ještě něco lepší. Tak, kluci, stáhněte se zpátky, jak to tady vypadá. Výborně, tihle si zdrhaj. Opatrně, borci, ať nedostanete přes držku. No a my si naběhneme tady. Tak, jízda. Půjdeme asi po nich, tak jako trochu. No, tohle je v pohodě. Tohle je v pohodě, tady už nám krásně jedou tyhle bomby. Nasaďte bajonety, jděte po nich. Tak. Tady potřebujeme dostat tyhle z ty chlapce. Jo. Indiánští kopiníci, na ty pozor. Nevím teda, co tady budou kluci dělat. Jo. Stáhnout, protože nemáme ještě kare. Mám taky pocit, že jsme slízli nějaké střelby. Tak, prosím pěkně, doražte tady tohle. Výborně. Tak to. Indiánští válečníci. Tady ještě jsou nějací chlapci. Ale to nevadí. Přepneme koule, ať můžeme pronásledovat tady palbou tohle. To už totiž nemá dosah. No a začneme se sunout pomalu jistě dopředu, protože tady už nevymyslíme nic. Počkat. Jo, indiánští válečníci, jasně. Tak, vy se prosím pěkně stáhněte. Tady na nás krásně nabíhají, my se stáhneme, jak to tady vypadá. 15, výborně, stáhněte. Tady prosím pěkně, děkuji. Zvládnete s tím druhým kanonem vyřešit tady náš malý problém? Teoreticky byste měli, tady ještě nabíhají indiánští válečníci, ok, to v pohodě. Koně jsou samozřejmě utáhaní jako blázen. Přepneme na kartáče. Tak, zrušíme. Uvidíme, kde se tady co pohne. Něco málo se zpamatovalo, anebo... jsou úplně nový. Tak, děla jsou v klidu. Tihle si zdrhají, no tak nic, tak přepijete zpátky. Strašná výhoda artilerie v Empireu a v Napoleonovi je, že máte nekonečně munice. To je hrozně velká výhoda. Protože jinak si to musíte šetřit, ale tady můžete zběsile ostřelovat všecko, co se vám dostane pod ruku. Tak, děla pálí. Tak to. Něco málo máme v lese, krása. Se mi úplně nelíbí, jak tady borci přetonou. Opatrně s tím. Opatrně s tím.
Nevím teda, hele, trošku zrychlíme, uvidíme, jestli se hnou, nehnou, co budou dělat. Vypadá to, že už se hybou zpátky. Tak, tady si necháme pár kartáčů. Což samozřejmě nefunguje, no co už. Jo, vytáhněte bajonety kucí. Protože potřebujeme rozjet palbu. A tady asi dáme stopku, vy jste úplně mimo. Místo toho tady dostaneme jednotky pěšáků. Ona ta salva taky není vůbec špatná. No, výborně, ti ani nedoběhli. Ale to jsou základní vidláci. Tady tež něco se tady... počkat. Tady se na nás taky něco řítí, co je to zač? Střelci, hustý. Tady jsou střelci, postupujou. Bude poslední bojeschopná jednotka, nebo ještě někdo? Tak to nějak to vymyslíme, zase zrychlíme. No, už to střílejte tam po nich. Tak. Hele, oni to doběhli normálně. Drsný. Tak, jízda vyrazí. Jízda vyrazí hrdině vpřed. Hlavně neslízněte nic tady od těch. Ale to byste neměli, ne? Jako můžete mi říct, proč nejedete trošku rychleji s kucí? Jo, oni tady zdrhají sice, ale to není dobrý úplně. Bajonety. No, výborně, to zdrhne. Tak, krása. 40. Zdrhá ještě někde něco? Nebo už jako nikde nikdo? Výborně. Konec bitvy, hrdiny vítězství, nové město, tak se mrkneme hned, co tady můžeme zrobit. Ztráty konečně rozumné. Tak, tohle musíme zbourat a uděláme z toho vojenské ležení. Co tady máme dál? Tady máme zlatý důl, paráda. Stanice pro obchod s kožešinami, docela dobrý. A tady se někde dával ty stupně, moment. Prohlížeč budov, tady, jo. OK, takže ono to je indiánské, ale v podstatě moje, v pohodě. Tady máme frantíky, mrkneme se, jak jsou na tom huroni. A menšinové národy, vidí někdo Huronskou konfederaci? Irokeská konfederace. My jsme ve válce ještě s Irokezama, to ani nevím. Národy z Plání, národy z Puebel, Čerokezové, rytíři, národy Puebla, Huronská konfederace. To už nebyli žádní Huroni? To je blbost. V míru. Hele, Francie to sebrala. V míru. Jako Francie se tady docela rozlezla. A Irokézové s těma máme válku. OK, takže tím pádem míříme... sem. Akorát sem budeme muset se nějak dostat. Takže teoreticky bychom ani jako nepotřebovali. Frantíci se tady docela rozlízají, no.
Jak jsou na tom s tou Evropou? Ono to totiž funguje tak, že kdybychom zlikvidovali Frantíky tady, což v podstatě je asi jenom Paříž? Ne. Mají tady dva městečka a když je sejmem, tak se jim kolonie rozpadnou. A já z Francii potom můžu krásně zaútočit na Španělsko. Trošku problémy dělají francouzské lodě. Trošku problém, no, ono záleží. A, tak jo. Huronská konfederace je fakt zničená. Tady to není vůbec špatné. Mrkneme se, s kým mají Frantici smlouvu? Spojenci. No jo, jenže když my budeme válčit s těma, s Francouzema, tak zároveň válčíme i se Španělskem. No, to ještě asi chvilku počká. Ne moc dlouho, ale chvilku jo. Dobrá tedy. 11 500 čistá ruka příjem, pohoda. Výzkum, ten nám probíhá, tady potom dáme budovat důstojnickou školu a mezi tím si dáme tadyhle utiliarismus, abychom si mohli vylepšit školu. No a teď nám nezbývá nic jiného, než z vesela převrátit tah, protože nic dalšího už tady jako nezrobíme. Tak jo. Já bych potřeboval, aby Francouzi se rozhádali se Španělama. Jaká je šance, že jim to vyjde? Oni tady ani nemají moc pořádné jednotky, to je na houby docela. Jo, oni tady nemají v podstatě skoro nic. Jakmile se tady jednou vylodíme, ještě tady mají něco, že? Jakmile se tady, já bych potřeboval špeha jim tady poslat, abych viděl, kde mají posádky. Ha, mimo vlku? My o vlku a špech normálně tady. Skvělý. Zkusíme potom trošku Francii zlikvidovat ekonomicky, nebo začít likvidovat ekonomicky. Tady tohle je jasný. O stavbě, OK. Tak, lodičky, výborně. Takže tady máme 12. Co je tohle? Holanděni, OK. Zatím to nechávaj bejt. Ale jinak se mi to moc nelíbí, co tady kluci vymýšlej. Máme. No, přesně tak. A tady prosím, běž. Paráda, další slonovina, další 4 přístavy. Takže to nám krásně zase dorazilo, jak jsme na tom zverbování lodí a ještě máme čas, jasně. Já teď nemám co stavět normálně. Jakože nábor potřebujeme. No a uděláme si tady řadovku, to je pěkně drahá ta britská řadovka, oni stojí skoro litr. To je jak u jiných jednotek nebo u jiných armád elita. Mazec. Tak jo, tady to vypadá ako. Tady jsme říkali, koloniální řadovka. Hele, koloniální řadovka je stejná, tady tahle. Ale já jsem měl na mysli, jo, o tom jsme se bavili v komentářích, ale já jsem měl na mysli jinou řadovku. Co se mohl verbovat na vrchu, však počkat, se na to hnedka mrkem, tady se ten barák dodělal. Tyhle jsem myslel. Hasanská řadová pěchota. To už jsou nějací úplně jiní hajdraláci, no nic. Jo, my chceme magistrát, infrastrukturu můžem. Teoreticky abych mohl vzít a teďko všude, kde to jde, postavit infrastrukturu, protože na to mám ty peníze. Tady nemám výzkum, takže infrastrukturu máme v cajku. Skvělý. Zpráva o náboru, výborně, no. 12 699. A to je tak super, no nic. Tak moment. Tady to potřebujeme. Území Irokézů, neříkali Čerokézů.
Čerokézů. Já mám území Irokézů, hele, já mám také podezření, že to bude ono. Nová Francie, Georgie, oblast. Montreal, Nová Francie, to je tady. Maine. Ne, území Čerokézů je tady, OK. Takže čerokéské kmeny, potom půjdeme do války s nima, jen co teda zmlátíme tady tohle. Můžeme s Francií? Ty mají nepřátelé, oni stejně s náma to. Oni stejně s náma, že jo, za chvilku nebudou fungovat. Španělsko. Jako, zničíme tady tohle. Zničíme tady tyhle z ty chlapky. A reorganizujeme si trošku jednotky. No a půjdeme na Francii. Tady musíme přes... OK, OK, ono to půjde, no nic. A převrátíme tak. A nebo chceme ještě někde něco budovat? Já si myslím, že převrátíme tak. Moment. Obchod. Probíhá. Výborně, výborně. My totiž potřebujeme odbytiště. Na vás jsem zapomněl. Naštěstí vy máte nastavené, cesty, takže pohoda. Vy máte nastaveno, kam se máte hnout. A všichni dojedete, všichni pojedete. A myslím, že všichni jdete na slonovinu, že jo? Protože slonovina je hold, nejlepší surovina. Takže s tímhle s tím je to v celku. No, já bych vzal. Potřebujeme jednu... hele, piráti. Já mám také podezření, že ti piráti na mě skočí. My bychom proti Francii mohli fakt jako zkusit brutální Blitzkrieg. A to je, že tam vylodíme armády. Napadne mi minimálně dva města najednou. A potom se jim vrhne mi na to třetí a po cestě zmasíme veškeré vojsko, co půjde. Jako podle mě Francouzi nemůžou mít moc jednotek. A jestli tam budou mít nějakou domobranu a podobně. Jakmile si vyskoumáme střelbu po řadách. Karabin fakt nechci. Nevím, proč mi to dává furt ty karabiny, hele. My si dáme tady tohle. Zároveň jdeme stavět tohle, což je jenom dvojka a tři tahy, pohoda. Což mi připomíná, že tím pádem bych ten výzkum měl dát tohle, protože to se bude create tři tahy tohle. A potom totiž nám, že jo, zbývají ty vojenské technologie, které chceme. Dobrá, uděláme to takhle. Ne, uděláme to takhle. Tři technologie a potom ty vojenské. Já bych potřeboval dalšího aristokrata, aby se mi to zrychlilo. No. Výborně. Takže, hošku, ty pojď sem. Ty mi tady prosím pěkně přehodíš... Přehodíš agenta. Nice. Tak, jdete zpátky a verbujeme řadová loď čtvrté třídy jakoby znova. Těch lodí budeme potřebovat docela dost. A oni tady mají ty obchodní nějaké, kdo ví, co to je. Halve mále na podobné blbosti, to zlikvidujeme. A takto, námořnictvo. Uděláme s něho admirála, ale až to. Univerzita. Uděláme tady... Sabotáž. Zkusíme tady sabotovat, i když možná teoreticky bychom mohli nejdřív sabotovat něco, co má větší šanci. Překvapí, že ta univerzita má docela velkou šanci. Tak, sabotujeme jim univerzitu, aby nemohli zkoumat. Loďstvo dorad... krása. Tady jsou Turkové, tihle, výborně, takže... Jedna flotila je zde. Jo, jako obrana. Tady těchhle z těch našich obchodních zájmů. Tady, potom, jo, počkej, pojď sem. Protože hned potom zmasíš Francii, jakmile s nimi budeme válčit.
No, ty lodě jsou hodně rozbité, to by mělo být v pohodě. Tak, tady máme hošky. Krása. Tak, ty pojď tady. Ty pojď tady. To byl ten další, ne? Nice. Jeden. Druhej. Tak, tady máme další. Jo, vidíte, to je obrana. Nespletl jsem si nějakou bitevní loď, co říkám, že jsem si spletl bitevní loď z obchodní. Já zatím vím, že byly dvě. Tak, hnedka pojďte sem. Tady se zbíhá hromada obchodních tras, Francie tam taky přesto něco to obchoduje, obchoduje výborně. Zpráva o náboru, wow. No a teď samozřejmě zase to musíme všechno dostat tam, kam potřebujeme. Jak jsme na tom tady s... Jo, protestantství roste docela dobře, cajk. Tak, vojsko. Jenže já se tam asi nedostanu, pokud jim nevyhlásím válku, co? Není dobrý vůbec. Rakousko, hele, Francouzi válčí s Rakouskem? To není špatný. OK, takže za tři, počítám tři tahy a začneme válčit. Potřebujeme teda tím pádem udělat, investovat hromadu do vojska, ale nejdřív. Nejdřív lodičky. Nejdřív lodičky, protože bez toho jako ani náhodou tady nemůžeme fungovat. Klidně tady totok. Může být, ono to je celkem jedno. Tady máme další čtyři. Jo, co můžeme hlídat, tak budem. Paráda. Tady jsou Španělé zňáci. Tak to, no možná teoreticky bych mohl posílat něco na ten cukr, ale úplně se mi nechce. Ale jo, tak pošlem. Pošlem něco na cukr. No a teď jdeme stavět, že jo, na mořní nábor. Jeden, dva, tři, tady děláme, čtyři, pět, šest, sedm. Jo, mi vlastně přibyl přístav, že? Dostal jsem teda tím pádem do obchodu i nějaké, jo, konečně máme nějaké kožešiny taky, kurňa. Je to sice nějaký šplýv, ne? Navíc jsme docela asi zahltili trh se slonovinou, protože... jo, protože ta slonovina úplně teď nevydělává. No nic, kolik máme ještě peněz? 5000, výborně. Takže tady, nábor, a děláme... Pěchotní dělostřelectvo, raz, dva, tři, krása. No a my si tady začneme chystat armádu, abychom věděli, co to má. No, nejspíš ještě uděláme dvě řadovky. Dělá nějakou jízdu. Jestli teďko jdeme válčit s Francií, tak prostě jdeme full do toho. Jakože v Paříži nic není, Paříž je hromada lidí, ale nic tam není, to bychom mohli zabrat celkem teoreticky. Sabotáž, dobrá, tak jo, plán by byl. Ministři, jo, co nám tady krásně funguje, musím říct, krásně nám to funguje, vláda je skvělá. Dneska jsem nějaký pozitivní, hele. Ještě máme trojku, co s tím? Hradby úplně dávat nechci, jo. To mě zase tak jako... A, tady to je. Tohle je konzervatoř a to zvedá rychlost výzkumu. Takže to je každé procento je dobrý. Tím pádem tyhle ty věci potřebujeme vymyslet. Potřebujeme vymyslet tady tohle. Okay. Tím, že na to máme prachy, tak bych to jako úplně nehrotil.
Jo, ještě další věc. Tady je poslední flotila někde. Flotila, ačkat. Flotila je zde. No, příští kolo dáme asi stavit další řadovku. Děla tady máme, ne? Děla máme, a když dáme budovat řadovku už teď, protože, i když nedáme, protože nemáme prachy, aha. Ale dáme tady budovat řadovku, protože už je to nejen válka proti pirátům, ty sejmeme prvně, ale potom to bude válka i proti Francii a lomeno Španělům. A to bude docela mazec. A já jenom doufám, že tady Španěla nemá nějakou silné loďstvo, aby mi nepotopili moje, protože to moje moc silné není. Já ho mám všude jinde, že jo. Bráníme hlavně obchodní trasy. Francie padne rychle relativně, co bude problém, tak je to Španělsko. Když ono by taky mělo teoreticky padnout rychle. Francie tady má dva města, nebo tři města max v Evropě. To, co má v koloniích, je úplně jedno. To, co má v koloniích... já jsem to věděl. Musíme zdrhnout. Taková šalupa tady. Ale když se ty dvě lodi spojí, tak bychom mohli být docela silní. Výborně, zdrhala ke kolegovi, tak nic. Zdrhala ke kolegovi. Skvěle, nechali mě bejt. Tak, 12 000 příjem. To je masakr úplný. Loďstvo dorazilo, parada. Takže... Tady. Loďstvo dorazilo. Tady. To už máme, super. Zpráva o náboru, to jsou děla, nový služební ke spokojenosti šlechta někde u vlády, skvěle. Tady teda provedeš sabotáž. Uvidíme, jak moc ti to vyjde, ti kluci tady blokujou. Holanděni. Znamená, že Frantici tady nemají žádné loďstvo. Splněná mise. Yes. Wow. A Francouz jedou brutální výzkum, takže to je jenom dobře, že jim tam do toho jsme se rozbourali. Tak, vojsko. Nábor. Kolik ještě chceme? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nábor. Něco takového pak Cavaleros. Jako... Budeme rvat prostě všecko, co půjde do těch věcí. Tak, tady jsem někde chtěl nábor. To jsou další dva, parada, tady ještě teda sem. Příští kolo se nalodíme, to je super. A vyplujem. A. Tak to, prosím pěkně, tady máme ještě lodičky. Anglie má strašnou výhodu, že jste úplně brutálně blízko, abyste si posílali na ty pointy vaše lodě. Jako to je masakr. Rusko to má úplně šíleně daleko. Jediný obchodní přístav je tady, myslím, Petersburg. Jo, a vy musíte fakt brutálně daleko plout, že se tam nikdy nestihnete dostat. Jediný, co to mají ještě lepší, tak jsou možná Španělé z těch velkých a Portugalci. Maratha to má taky docela solidní, ale... Nikdo z nich se nemůže úplně rovnat počtu přístavů, no, to je to. Počty zvítězí. A tak, Amerika, to je oblast našeho zájmu. Proč já tady nemůžu udělat... Jo, až potom si vybírám, OK. Takže až teďko bych si vybíral... No, dostat ty vojáky odsaď. Udělej mi guvernérský, výborně, kmenová jízda, domorodí střelci, to znamená, to jsou jako lehká pěchota? To bych si mohl nějakou, hele, udělat lehkou pěchotu. Než teda dostaneme ty regulární věci. Tady ještě chvilku máme čas. Než se to celé zorganizuje. Nějaké prachy mi zůstaly, takže my můžeme vzít kožešiny. Kožešiny nemáme totiž dost. Takže můžeme dát kožiši, ne, počkat, zpět.
rychlost zisku může. Já můžu v Edinburgu totiž tohle. A stejně mi tím pádem vyzůstane na kožešiny, anebo že... Ah! Ne, to není ono, sakra. Tak to, guvernérský tentonons, 1500, pohoda. Příští kolo budeme investovat úplně brutální věci. Překvapivě nám nikdo nic neloupí, což je super. Tak, tady budeme provádět sabotáže všeho, co půjde. Vždycky jak to opraví, tak mu to prostě sabotujeme znova. A samozřejmě ideální by bylo sabotovat mu všechny baráky a aby ho to stalo hromadu peněz, jo, ale to zatím necháme být a vytáhneme na Paříž, jakože asi jo. Začneme tady budovat brutálně, nemyslím si, že Španělé sem dokážou nějak rychle extra dostat hromadu, když mi tady mají, tohle loďstvo, tohle španělské loďstvo je hodně špatný. Co to je? Galeona. Galeona. Wow. No, palebná síla 370. Kolik mají ty naše čtverky? Horší palebnou sílu. No, budeme jich potřebovat hromadu, jako tady se budou furt vermovat lodě jenom. Jakmile dostaneme armádu do Francie, tak to už nebude zas takové špatné. Ale já se neobávám, aby tahle flotila nezačala dělat nějaké hovadiny. Respektive blbosti, jo, tohle je proti tomu nic, to jsou úplně o ničem loďky. Potřebujeme zabrat, počkat. Já můžu tady ten kupecký přístav povylepšovat nějaký, ne? Ne, nemůžu ještě, okay. Já sice mám lepší přístavy, ale vylepšovat je nemůžu. Okay, dobré, v pohodě. V pohodě. Další věc. Převrátit tah? Nebo chceme ještě někde něco? Moment. Jo. To zvládnem. Jasně, tady se posuneme sem. Zkusíme diplomatický úskok a zkusíme se dostat do války s Francií, aniž bychom vyprovokovali Španělsko. Evropský porcelán, získaná vlastnost, milenka. Pěkně. Objevuje se nový přístav, kde výborně, pojď sem a hned mi dělej kupecky. Já bych mohl teoreticky ten vojenský další, ale na to kašlem. Děláme kupecký přístav. Infrastruktura je hotová, tam potom potřebujeme jenom to. Tam potom potřebujeme jenom jakoby vylepšení. Výzkum. Hele, francouzská lodička. Ty seš ale chlapče hnusně rozbitej. Oni byli rozbiti osmanama, jasně, tak to je tady tohle, ok. Tak snad zdrhneš někde dopryč a necháš nás na pokoji. To by teoreticky mohlo fungovat. Tak, parada, zpráva o náboru, hromada věcí zase na to, naverbovaných. Tak, vojsko, nábor, další indiáni, kolik si jich uděláme, tak zkusíme 4. Já moc lehkou pěchotu jako nemusím, jo. Ne, že bych jako byl úplně velký fanda, ale chápu tu jejich diverzitu a mám ji celkem rád v tomhle s tom. Takže už děláme 7 obchodních lodí za 2 tahy a budeme dělat 8 obchodních lodí hned, co se mi tam udělá další přístav. OK, může bejt. Může bejt, tak. Tady máme další, ty pojď na papričky. Máte rádi zdravé a kořeněné jídla? jo, tak. Vojsko.
No, co je? Výborně. Tak to. Piráti, jsou potom Francouzi. Jsou taky piráti, takže my jdeme sem. Což je skvělý, protože se tam dostaneme... Co? Tam se nechci vyloďovat. Musím, no to je. Ale uvidíme, tam doplujeme příště, tak se to vyřeší. Tak, tohle je. Amerika teda je pořešená. Tady samozřejmě pořešené není nic. Tak to jsou chili papričky. Bych to možná vlastně nemusel potom naklikávat, no, bych je tady mohl. Protože já už si potom zapomínám, kde jsem to všecko poposílal. Jo, já bych to chtěl tak jako rovnoměrně, protože když to rozdělíme rovnoměrně, tak pokud nám náhodou kluci něco sejmou, jakože nám úplně totálně odstříhnou jednu obchodní stanici, tak pořád budeme fungovat, že jo, pořád ta stanice bude fungovat a pořád to bude vymyšlet. Tak nábor, výborně, tohle máme. A máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 řadovky. Tak, 3 děla. Uděláme děla a uděláme nějakou jízdu. Sice, já jsem tu jízdu mohl dělat tady, že jo. Dokonce i řadovku jsem mohl dělat tady, no nic, tak. Příště. tady bychom teoreticky, tady nemůžeme nic, tady máme všecko vymaxované. Tady máme všecko vymaxované, to znamená jediné co, tak je Amerika. Tak je Amerika, protože tady můžeme vylepšit, akorát nám to vyjde. Bech, bech. To je hromada peněz. Dobrá, tedy. No. Hele, já bych řekl, že ti Irokezové dostali přes držku od Francouzů. Já bych řekl, že dostávají docela přes držku. OK, tak to uděláme následovně. Jdeme na Francii. Příští kolo budeme mít hotové 4 lodičky. Tak se přeplavíme tady. Tak se přeplavíme a půjdeme na Francii. Francie válčí... už má spojence jenom Španělsko. Ale válčí s hromadou, když já zahájím jednání. To jsem nechtěl. Já nechci vyhlásit válku, já bych se strašně rád přidal do války. Což tady asi nejde, koukám. Že bych se přidal do války. Že bych se přidal do války. No nic, no tak hold, maximálně půjdeme do války se Španělskem. Co jako s tím? S tím už nikdo nic neudělá. Tak jo, příští tah. A vyporně, no. Tím pádem ale... Kde tady je to město? Tady, že? Tím pádem já tady potřebuji taky verbovat jednotky. Tady se dokážeme dostat v příštím kole, super. Nevím teda, jestli to vyhlásíme jako doslova v příštím kole, protože já se pokusím dostat nějak jako na Paříž.
Aha. Výborně. Výborně, takže příští kolo vyhlásujeme válku. Jo, protože my se dostaneme, my se vylodíme zde. A my se vylodíme zde a potáhneme na Paříž, že? Jako tam není úplně co, tady není co vymyšlet. A výborně, takže převrátit tah. Přivrátit tah. Španělsko. Díval jsem se, jestli válčí s Holandskem, Frantici? Nebo nedíval? Válčí s Portugalskem a s podobnýma srandama, no. Příští kolo na stola čeká hodně. Frantici, Piráti, to bude mazec. Ale kůrňa. Další pirátská loď. Ústup, popošoupni mě prosím blíž k mému cíli, děkuji. Francouzská loď. Jaj. Obchodní cesta napadená, jo, tady vás bys měl někdo zlikvidovat už konečně. Tak. Tady já si dám střelbu po řadách. To 100% švihneme loďstvo, tady kluci nemusíte nic dělat. Tady to je hodně v pohodě. Tak, tady máme pěkně další. Tak to... On ten cukr moc nevynáší, no, to je pravda. Ale to vůbec nevadí. 3-3-3, tady pojď. A tady máme další, to znamená... Tak to, potom už nějaká jedna šalupa pro nás nebude problém. Dobrá. Námořní nábor nemáme, to bude příští kolo všecko. Dáme si posily. Dáme si dělat jednotky, jakože nějakou obranu. No a jdeme to vymyslet, hele. Nalodili jste se, nebo jste se nenalodili? Nenalodili bez tak, co? No, nenalodili. Nalodíte se, děkuji. Tak. Vyhlásit válku. Nebudeme povolávat spojence. Protože nechceme si to, i když jo, povoláme spojence. Španělsko zrušená, výborně. Takže teď nám klesly brutálně příjmy, podle mě. A Hanover se na to vykašla, výborně. Tak. Výborně. Zmlátíme jim ten Londýn, nebo ne? Jo. Já strašně nerad dobývám města, takže nebudu dobývat město. Nice. opravit. Oni tady už mají císařský palác, jo? Wow. Opravit, opravit. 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 Nemůžeme nic nabírat, to je v pohodě. Tak, Francie padla. Kolik tady máme církevní škola? Katolismus, to já nechci. To je moje, jo? Že já jsem protestant, takže církevní školu zbourat, děkuji. To je nejhorší věc, když takhle tak jako do něco do toho dorazíte.
a vyrazíte, tak potřebujete zbourat seminář. Potřebujete pobourat prostě ty věcičky, no. Tak, moment. Tady, hele, tady máme vojenský přístav. Výborně. Wow, 6. třída, brigáte máte. To je o ničem úplně totálně, jako to je úplně zbytečné to tady mít. Mrknem teda, jestli ještě tady nemáme někde. No, tohle asi není úplně ideální, to musíme vzít takhle, přes prohlížeč budov. Kasárna, tohle mám. Oni tady mají dokonce i park, jo? Wow. Někde. Asi měli potíže z rebelí, ale to se nám bude hodit. Je ten park. Francie je tež docela velká provincie. Francie je taky docela velká. No, každopádně tohle chceme opravit. Tak. Půjdete sem a tady dáme dělat, verbovat nové jednotky, protože prostě, granátníky bychom mohli. Mohli, že jo. Tak, můžeme granátníky. Takže tady probíhá nábor, tady to asi budeme potřebovat, když ty kráso, wow. Jako tady toho Španěle nemají vůbec málo. OK, tohle budeme muset nějak vytřískat. A oni se sem naštěstí asi nedostanou za jeden tah, neměli by teoreticky, když. No uvidíme. Naše vojsko je na tom dobře. Jo, ztratili jsme pár mužů, ale teď se nám tady bude bouřit. Teď se nám tady budou bouřit. Když zrušíme daně, tak je to úplně k ničemu. Potřebujeme zvednout protestantství, takže tady uděláme církevní školu. Můžeme dát druhý výzkum. Tady si hodíme asi možná nějaké průmyslové věci. Nic, co trvá úplně dlouho, ale zároveň něco, co potřebujeme, teď na to nemáme čas. Hledáme si tady karé. To je 3 tahy, to je v cajku. Tak. Výborně. No a co dál? Dál tady. Jsem nedostal. Hele, ono mi to lhalo. Ono mi to lhalo, já se tam nedostanu za jeden tah. OK. Takže tohle zvládneme zba zabrat. Tady děláme nějakou domobranu, tady nám jde lehká pěchota, pohoda. Další věc, co jsme chtěli, tak jsou piráti, že jo. Já bych teoreticky se mohl nejdřív vylodit tady a sebrat Španělsko město. No, protože jdeme takovou klikou, to nevím, ale to nevadí, hele. Sebereme tady to Španělsko. Sebereme tady to Španělsko. Když už tady jsme. Kapitulace odmítnuta. A tady to bohužel neuděláme, ale mají nějaké základní zase indiány, tady můžeme dělat. Pohoda. Hele, tady jsou piráti, takže tohle chceme opravit. Výborně. Tady máme hromadu věcí, co můžeme postavit farmy a takovéhle strandy. Tady se dělá další přístav. Sejmeme piráty, protože ti mi tady prudili už dost dlouho. Tady se musíme vyhnout Francouzům. Tak, výborně. Tak, vy pojďte zpátky, kucí. Protože potřebujeme odvoz pro naši armádu. Katolíci tady všude doháje. Tady jsou všude katolíci. Co s tím? Tady budeme muset udělat tu, tady budeme muset udělat posadku. No. Teoreticky bychom mohli je odpustit zdanění, kdyby
hrozilo, že se nám to bude bouřit. Ale to až příští kolo, až se ta armáda hne pryč. Ona už teďko stejně nemá cenu s nima se hýbat. Takže tohle to by bylo. Morálce během boje, paráda. Tady asi teďko nebudeme verbovat nic. Loďstvo dorazilo. Jo, tohle jsme pořešili, takže teďko se jenom potřebujeme uhnout tady Frantíkům, což je zde. Úplně v pohodě, co tam mají za lodičku nějakou. Aha, ty se tady neuhneš, super, no, tak to není dobrý. To není dobrý úplně, protože ona se neuhne, neuhne. Tak to znamená i tady se potřebujeme uhnout, protože tady jsou taky Frantíci. Jsou sice teda jakože rozsekaní. Jsou teda jakože sice rozsekaní, no ale... Jsou Španělé, Frantici. Skoro mě zablokovali, kuci. No, ty lodě budeme potřebovat. Jako tady pojede těžce výroba lodí. Tady pojede těžce výroba lodí. Mrkneme tady na přístavy, co ještě máme. Obchodujeme. Ale my tady máme přístav. Blokuje nám ho nějaká francouzská flotýlka, výborně, no. Tady budeme dělat další vojsko, lomeno permanentní přísun posil, potřebujeme to ucpat. Nečekal jsem, že tady Španělé budou mít tohle, ale Španělé oni všichni válčí s těma, ne? Oni všichni válčí s spojenýma provinciema, jo, takže teoreticky by se odsaď neměli hnout. A kdyby se ty spojené provincie pohnuly a zaútočili sem, tak by to mohlo být ještě zajímavý. Nicméně Frantici už mají kolik teda těch měst? Já mám takové podezření. Hlavní město regionu, hlavní město frakce je co? Počkat moment, diplomacie. Francie. Síla, hrůzu budící, no to nevím úplně. Ve válce majetek obrovský, jako jsou bohatí Francouzi, no. Tady je nějaká ta armáda, oni mají všude hradby. Jako podle mě mi zaútočí na Paříž. Zpátky. Ale s tím si poradíme, ale ne dnes. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase čau.